Five Nights at Freddy's je hororovka, co pozná i váš plešatý pekař perníků. Tenhle rok nás čeká již po asi 8 letech oficiální film. Ale ještě předtím, než se film ohlásil, tak Scott už od roku 2015 chodil do různých filmových producentů a od té doby bylo o filmu ticho a minimum informací, stejně jak o Metrofilmu. Ale teď je ten rok, kdy půjdeme do kin na film, na který jsme čekali 8 let. Ne, jen já otazník. Jinak BTF za tímhle filmem může Warner Bros. K těmhle Scott šel, ale oni nerespektovali příběh her a chtěli udělat z toho pičovinu jak Twilight Saga. Tenhle film mě už když jsem ho viděl jako malý kinder. Jo, a jestli mi někdo napíše do komentářů, však o tomhle filmu mluvil Matanoid, ty ho kopíruješ. A jo, proto ho asi i hodím do popisku, páč na to dělal video už dávno přede mnou. Takže jestli se na tohle video dívá Matanoid, tak čus. A prosím napiš koment, zda se koukáš. Jo, a taky pokud vás můj retardovaný humor uráží. Seber sátáni do prdele. Takže tenhle masterpiece je podle skutečné věci, jakože než že by se tohle stalo, ale tito maskoti byli real. Takže příběh začíná, když malý Harley má narozeniny a rodiče mu dají překvapení. Půjdou na koncert Slipknotu. Nedělám si p***el, půjdou na Banana Split Show. Máme tu naši partičku degenerátu. Tatík, co by pro dceru i uvařil perník. A dvojici streameři, a víte, co mají naši streameři a ostatní ne? Daze zlatý kupon, aby byli ve studiu o něco déle. Což naše parta degenerátu taky nemá, ale starší bratr od Harleyho je zařídí, páč když se chceš zbavit hříchu kradení peněz, musíš vykonat dobré skutek. Co jsem to teď k***va řekl? Jo, a Harley si řekl, že jeho život nemá cenu, tak vběhne pod auto. Jo, a potom je tady tenhle boomer, který vezme jednoho robota a nahraje do něj nějaké virus. Ptáte se, proč to udělal? Ten film nám ani neřekne, proč tenhle píp vzal toho jelena s 3D brýlemi nebo co to je a nahrál do něj trojského koně, které našel na úložto. Jinak mimochodem ten týpek má být asi paralela k Eftonovi, páč unese později děti, ale spíše bych řekl, že je to Garvey Wright Dormitabis, páč i ty děti osahává. Úchyl 1. Potom si správkyně vezme pár šťastlivců, co měli dát zlatý kupon. A půjde je provádět po studiu. Víte, co oni se radši na ní vsrali? Ti lidi si seriózně zaslouží být v pekle. Nedělám si prdel, teď tu řeknu něco od Matanoje, tenhle film vás donutí se radovat, když zde někdo umírá, ty p***o. No když zmiňuju umírání, tak jdeme k tomu, máme tu týpka, co se stal šéfem studia. Týpek zmizel rychleji než tvůj táta, když šel pro mlíko. Jo, a tady je Stevie, který ho prej nikdo nemá rád a asi proto ho čokl nakrmí s tímhle velkým lízátkem. Za prvý, jak se to tam vešlo? Za druhý, co? Potom tu máme naše oblíbené streamery Agrela a Flygana. Počkej, co něco špatně? Jo, aha, chápu. Nejsme na Twitchi. Ale kdo by čekal, že tento týpek zrovna tuhle borku požádá? No. Babe, I love you so much. And I can't think of a better place than this. Will you marry me? Dad, yes! Yo, she said yes! Okay, this is too wholesome for my liking. Ale jejich radovánky přeruší pes a chce nám ukázat kouzelný trik. Vezme týpka, hodí ho do krabice, vezme pilu a... Hej, ten kouzelný trik se ti nepovedl, co to kurva je, chci peníze zpět. Přeživší dospělí jdou do sklepa zachránit děti, který tam roboti hodili, aby jim ukázali, co v podstatě znamená banana split. Ale to vám nemůžu ukázat, páč prostě roztrhnou člověka vejpůl. A ještě se sehraje fight mezi matkou a robotem. A myslíte, že je konec? Ne. Přijde, jak by Mat řekl, Cheetos. A potom slon, který zabije Cheetos, ale i přesto chcípne a všichni vyjdou.
Všichni jsou až podezřele šťastní, jak kdyby to, co se stalo, se vůbec nestalo. Už radši konec, páč už to, co jsme zde řekli, stačilo. A to ani nevíte, kolik random pičovin jsem musel přeskočit, abych vám ušetřil zbylý mozkový buňky. Celý ten film je bizarní odpad. Tohle je asi nejhorší rip-off na FNAF, to i krátkometrážní, adaptace by byla lepší než většina herních filmů. Že jo, Uncharted, že jo. Jako jsou výjimky jako Last of Us, novej Mario, Papers, Please short film a to je asi vše. Takže jsme na konci a budu rád za sdílení, nebo když si hodíš toto video na story, což i zazdílím dál, nebo zajdi na hlavní nádraží Brna a hodíš tam na zem link na toto video. Ještě tě poprosím o follow na Twitteru neboli X a nebo na Instagramu, kam někdy házím, kdy vydám rozbor a tak dále. OK, už jen děkuji mým věrným odběratelům a lidem, kteří se dokoukali až sem.